Poslední týdny jsem nebyl tolik aktivní na sociálních sítích. Důvodem byl můj intenzivní výcvik ve Vyškově. Do aktivních záloh armády České republiky. A musím říct, že to stálo za to. Trénink probíhá 24/7. To znamená, že jste v kasárnách zavření od rána do večera. Většinou váš den začíná ve 4:30 budíčkem a končí v mém případě v 1 hodinu v noci. Do toho chodíte do služeb, leštíte si kanady, staráte se o svoje oblečení a učíte se třeba vojenskou přísahu nebo článek 26. Myslím, že to je výborná zkušenost pro každého člověka. Teda nevím, jestli ve 40 letech platí přísloví, že starého psa novým kouskům nenaučíš. Ale mě tam naučili hledat jaké kousky, o kterých jsem si myslel, že třeba nesvedu. Třeba přeskočit 2metrový plot. Musím říct, že celý výcvik mě naučil jedné věci, a to je pokora a nutnosti spoléhat na tým. Já osobně musím říct, že jsem si během výcviku uvědomil řadu věcí. Třeba to, že drill, neustálé opakování je důležité pro život, protože potom neděláte chyby a děláte věci jednoduše. A myslím si, že každý, kdo byl na aktivních zálohách, může potvrdit, že to stálo za to. Asi nejlepší moment pro mě byl, když jsem si prošel dráhu bojovníka, nebo jsem si vyzkoušel vlastně všechny dráhy, které jsou zaměřené na vojenské schopnosti. Já si myslím, že každý chlap, každá žena, která se rozhodne pro aktivní zálohy, pocítí velikánskou úlevu, když ničím takovým projde, projde tím bez zranění a dokáže si to, že opravdu má na to nejenom fyzicky, ale i psychicky. Na závěr bych vám rád řekl, že pokud jsem to prošel já ve svých 40 letech, zhubl jsem 14 kilo, tak to dokáže každý z vás. Jenom je potřeba se proto rozhodnout a jít na stránky aktivních záloh a najít si svůj útvar, kde budete potom sloužit. Já vám přeju, abyste si opravdu to dobře rozmysleli a budu se těšit někdy s váma na některém cvičení nebo na nějaké akci aktivních záloh. Na viděnou.